ty už několikrát v rozhovorech si říkal, ty to nazýváš období temna, tu tvoji minulost, tak já se vím, že to je téma, pokusím se ptát na otázky, na které se ještě nikdo neptal, protože tam jsou nějaké věci, co mě, co mě zajímají. Uškodilo ti to, že jsi dělal MMA? Zvýšilo ti to délku toho trestu? Bylo to jako věc, co se řešila u toho soudu, že ty jsi vlastně ten uh, profesionální bojovník? Čoče, no, já nevím, já nevím. Že to se vždycky říká, že jo? když se někdo hmm, takhle nevím, hmm. pobere někde a je jako profík, takže mu to uškodí u toho soudu. Tak mě zajímá, jestli reálně to byl ten tvůj případ. Že tam říkali, no jo, on je prostě profesionální sportovec, tak proto hmm, to bude hmm. jako vyšší. Ale jako nevím, no, nějak asi extra, extra ne. Neříkalo nebylo se, to tam ne, jako ne, nebylo to nějak jako zvýrazněný rozhodně. Ty jsi říkal, že jsi byl dva roky ve vězení hmm. a je to, kolik si dostal, že většinou lidi chodí třeba v půlce za dobrý chování, hmm. zvlášť když je to první trest, což, což jako byl. Tak dostal si dva roky a ty jsi si odseděl nebo si dostal víc? Dostal jsem víc a, a, a šel jsem, Nepřímo tenkrát byla ta, ta změna, že se chodí u protrstaných po třetině, takže já už jsem to měl jako zatím, ale žádla jsem nějak před půlkou, Jo, no. OK. Uh tohle to samozřejmě je těžký jak pro tebe, zvlášť když jako, se tam člověk dostane poprý. A tak pro známý. Bylo to, že tě podpořili, že všichni jako drželi při tobě, nebo to byl takový filtr, že nějaký kamarádi vlastně se s tebou přestali bavit a ty si zjistil, OK, tak ty asi nejsi takový kamarád, jaký jsem si myslel. Jo, jo, filtr, to byl dobrý. No. Najednou zjistíš, kdo to s tebou jako myslel jako fakt kamarádský a kdo tě třeba jako využíval, tak uh, na tohle to, to bylo, to bylo dobrý. Hmm. Že, si, že, si, to jako profiltruješ a tak. A ty nejbližší, ty jsi měl tu dobu přítelkyni a ta s tebou zůstala? No tam to je jako, jako složitější uh, vlastně potom, no, no, no dá, se, dá se říct, dá se říct, že, že jo. Okay. Ty často v rozhovorech zmiňuješ, že jako ti ta doba, tohle období temné, jako vlastně pak něco dalo i to vězení, že ti to dalo, že jsi se pak změnil, že jsi vylezl jako lepší člověk. Co ti to kromě té svobody vzalo? Bylo něco takového, co ti to vzalo? Jestli třeba nějaký právě kamarády, který ty si považoval za dobrý? No, tak to bych bral, že mi to dalo, že mi to odebralo ty, ty kamarády. Jako jinak spoustu kámošů mi, mi, zůstalo a s nimi jsem si to jako srovnal, že, že to je dobrý. Vlastně dalo mi to ten náš vztah s mojí ženou, Hmm. A, a jo, tak jo, ti to, ti to spoustu věcí, no. Hmm. Uh, Ale jako spoustu těch špatných věcí jako, tak nějak jako vyfiltruješ, že uh, jo? Já, já to chápu, takže ty jsi prostě dostal do vězení, tam ses uvědomil, že to, co, kokot. Co, co se dělal, že prostě byly kraviny a že by si se měl nějak zlepšit, pokud se sem nechceš pravidelně vracet, tak, tak, tak jako asi spousta lidí, kteří tam jako v tom vězení jsou. No to nevím. <laughs> No, ne, ne takhle, jako, jak, že tam spousta těch lidí se vrací. Právě? Jo, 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 Takže jo, přesně, ty bys to chtěl přesně. mít právě jinak, aby se tam nemusel vracet tak jako oni. A e, mě zajímá, jestli právě vidíš, že tam byli nějaký takový lidi s tebou, který taky udělali takovou jako jednu, jeden takovýhle přešla jednu takovou chybu a taky jako zapracovali na tom, že už se tam nikdy nechtějí vrátit. A nebo tam byla většina právě těch. Ale těch většina těch, těch, co se vracelo, no, já jsem vlastně zažil tu, tu amnestii. Hmm kdy jako pustili strašné množství lidí, dost z nich bylo takových divno lidí, kteří byli za jako měsíc jako zpátky. No. A tam okay. to byl tenkrát jako obrovský průser, že pustili i lidi, kteří jako neměli kam jít. Ale ty jsi nešel. Já jsem nešel, ne, já jo. jsem nešel. Hmm. Já jsem do toho nešel. To byla tenkrát na co amnestie? Proč se to na tebe nestahovalo? A to bylo Nějak do délky trestu do dvou let, něco takového. Jo. Jo. A tím, mimo, mimo že ty násilný, jsi měl další si jsi šel po dvou jo. letech, ale prostě si do toho jo, jako nespadal. Jo, jo, jo. No, okay. a. spoustě lidem se nedivím, že se tam vrátili, jo, protože ty dostali dvě stovky na vlak a. A čau. Hmm. A tam jako jsem ještě kolikrát smáli, že tak co, tak ty tady budeš za měsíc zase zpátky. Hmm. A viděl jsem tam fakt jako poprvé, porce ono to spadlo i na jednoho, co tam se dělal za vraždu kterou měl jako by měl dva tresty a zbývalo mu dva roky za nějakou krádež nebo za, za nějakou to blbost. A tohoto, když mu to přišli oznámit, tak jako takový strach v a než to tu jsem jako neviděl doteď. No. Že byl prostě, já nevím, 12 let tam seděl, měl to všechno nalajnovaný, jak co bude, chodil tam normálně jako makat, byl celkem jako normální a nevím, oznámili, hele, tak se zbála deš. A teď jo jako neví, a, co dělat. a neví, neví co dělat, no. Tak hmm. se zařadit zpátky do toho života, že, no? A to nejde, to nejde. To nejde, to nejde. No, jako po tolik letech věřím, že ne, no, tak to, to jsme viděli, že ne, ne, ne filmu. no ne jednom filmu, uh, jak ty se dozvěděl, že je na tebe uh, jako trestní stíhání? Přišla si pro tebe policie nebo ti to přišlo poštou? Jo, nejdřív, nejdřív asi poštou, no? Poštou. Takže přišla nějaká obálka s, nevím, s červeným Podá, podáním, po podání vysvětlení. No, jo. Pak se to řešilo, co a jak, a to šlo přes soud. A... Hmm. Hmm. Ty, jsi, ty, jsi, v těch předchozích rozhovorech říkal, že jsi to měl za, za vlastně jako dvě věci. Jedno bylo ublížení na zdraví a druhý bylo omezení na osobní svobodě a vydírání. To bylo předpokládám teda v, během té doby, kdy jsi dělal vymahače. Jo, je to tak? Když jsi dělal vymahače, no, tak to, to, to omezení na té osobní ne, ne, svobodě. Uh, souvisí to s tím, s tou prací? Ne, ne, nesouvisí. To bylo, hele, to je taky já už jsem to tenkrát nechal jako plynout, ale to byl borec, který si myslel, že mu dělám do jeho holky hmm. a třeba o půlnoci mi volá, nebo ve dvě ráno, nebo mu telefon a, a tam je, tě zabiju a, a takhle, chodil mi zprávy, že mě čeká olovo a vím, že nějaký jeho příbuzný tenkrát někoho zastřelil. Říkám, to, jak jsem mu bude chtít vyrovnat, no a pak jsme se bohužel někde potkali a... a Náhodou nebo ne, úplnou náhodou? Jako celkem, celkem náhodou, no. Já někde jsem projížděl autem, viděl jsem jeho auto, zastavil jsem u něj. A... Mě věřím, jako, že v oba jste asi možná měli nějakou jako motivaci se potkat, ať už nebo... <laughs> <účty, laughs> ale, ale, to, no, takže takhle jsme na sebe jako narazili a mě tam prostě jako hráblo, no. Najednou jsem si to uh, představil, že, že mi vyhrožuje, že mě zabije, že zabije vlastně mojí tehdejší přítelkyni a a už to je no, tak. No, to bylo to ublížení na zdraví. S tím omezením svobody, no. jo, i tohle jo. No, no. A co teda to konkrétně znamenalo, jak se ho omezil na svobodě? Uh, zavřel jsem ho do auta. Do svého auta nebo do, do... do jeho auta. <laughs> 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 jo, no, jo, okay. tak z, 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 dostal pár pár facek a hodil no. jsem ho do kufru hmm. a nechal. No. A předpokládám, že to, jak on ti vyhrožoval, tak jsi to neřešil s policií, ale to, jak si ho zavřel ty do auta, on s policií řešil. Jasně. Okay. Pak vlastně nějak odjel uh, do nemocnice, nebo co, přišel za ním policie. Ty, ty, jsi ho pak už... pustil teda z toho kufru. Ne, ne, tak jsi tam nechal tam a, on, on pak se dostal. No, no, to, ne. to nebyl jako tank, z kterého by se nedostal. No jasně, ale tak přece jenom, jako, já nevím teda, jako, jaký auto, jestli kombík nebo sedan, jestli si přelažeš na, sed, jo, jo, na jasně, sedačky, no. a nebo ze se sedanu se nedostaneš, že jo? To, to asi, Pokud jsi v Americe, tam jsou takový ty, přesně když někoho unesou, že si může jako otevřít ten kufr, ale to u nás to takový <laughs> zákon ten, ne, nebyl ten hatchback, nebo co to je. Takže převozeš. on si prostě převéz a pak se na mě dostal ven a šel prostě na policii. A mě to bylo vyčteno, no, že tady je policie a že bych si to neměl řešit sám. věci. A byly to teda dvě věci, tohle jedna věc a ta druhá, to bylo co? To bylo to dělání. Jo. A to bylo v rámci té práce, a... teda, já vím, že to nebylo a... jako oficiálně, bylo. <laughs> ale a jak se člověk. Nebo jasně, to není asi práce, kterou si najdeš na inzerát. Ale jak jsi se dostal k takovýhle práci? No, ty lidi okolo, jako, tak to bylo tenkrát pro tehdejšího kámoše, říkal, že má nějaký problémy tady s někým a že by potřeboval někdo domluvit, tak, tak jsem mu na to skočil, zblaznul jsem mu tady s navijákem a pak jsem mu vlastně pomáhal svědčit v jeho v nějakých průserech a on mě v tom nechal, a ještě vlastně za něj tenkrát jsem dostal nějakou křivou výpověď nebo něco takového. No. Hmm. Takže to byl ten filtr na tyhle cty, kámoše, kámošy, hmm. jsem se jak byl, nechával akorát <coughs> takhle ovlivnit nějakým okolím. no. Než se Já, na to pišnej, rozhodně. No. Já vím, že dva roky se nedají srovnávat třeba s 12 lety, kdy tam někdo je. Ale jaký ty jsi tam měl kontakt jako s tím okolním světem? Jak moc se ten svět venku změní za ty dva roky, nebo když si pak vyšel byl jsi jako překvapený, typu, nevím, nový mobily, nový prostě auta, nebo ty dva roky není taková změna, že. Ale na, to, na tyhle ty věci ty, ty dva roky nejsou, no, nějaká hmm. jaká, jaká změna. Jediný, co, že jsem na trochu fobii z lidí a najednou, jak tam si v takovém jako šedém světě, tak, tak vylezeš mezi ty barvy a z toho jsem byl jako hrozně unavený. Jak ty oči to a ten mozek, jak to chce všechno zpracovat, tak jsem byl třeba dvě hodky venku a musel jsem si jít lehnout. Byl jsem jako z toho hotový. je to tak, že opravdu tam člověk nikomu nevěří a pořád se koukáš jako za záda, jestli jsi v pohodě já si to neumím představit. My jsme byli jednou ve vězení den na natáčení a už jenom jak tam člověk prochází a teď ti tam vlastně ty dozorci říkají, hele, vždycky za sebou zavřít dveře, musíš za sebou zavřít dveře, prostě. ty tam kolem tebe procházejí nějaký lidi, teď zjistíš, tady to je vrah, prostě, tenhle ten někoho zabil. Tak to je takový pocit, že se člověk jako úplně necítí. A teď je to, jestli to je jenom, když jsme tam byli ten jeden den, že to je pro tebe jako nezvyklý, nebo to máš tam jako celou dobu, i když tam si dva roky, ale nějak jako jsem to neměl, no, tak je důležité se tak jako zavřít do vlastního světa a jet si, si jako po té vlastního no. se. Jinak vím, že spoustu malých kluků tam uh, jako na spoustu věcí doplatilo. Že si od někoho něco počili, najednou se jim to zdvojnásobilo, najednou na to neměli, tak se jim to znova zdvojnásobilo a už jeli v takovémhle vlaku. No. Hmm. Hmm. Ale tak ty jsi se tam vlastně taky dostal do problému, kdy tam na tebe někdo jako s nožem, hmm. ty jsi se musel ubránit. A to si říkám, jestli v tomhle případě funguje tak, když ti tam někdo napadne že tak jestli jde třeba na samotku. Prostě mu řeknu, hele, nebo se mu prodlouží trest, nebo to je součást toho, že jste tady zavřený. A tohle, tohle se řešilo no, tenkrát tím, že v tom byl vlastně ten nůž. Já jsem, uh, on vlastně taky skončil u doktora, já, takže to, to, se řešilo, skončilo tou soudu. A dostal nějaký dva roky navíc za to, něco takového. Hmm. A ty jsi za to měl nějaký postih, protože ty si vlastně ho pak jako zbyl, že za to, že na tebe vytáhnu No já jsem ho uškrtil akorát, takže já, já jsem se jako bál něco. Takže, něco, takže co... oni u tebe to vzali jako sebeobranu. no. Sebeobranu, no a potkávali jste se pak s tím člověkem tam někde? Ne, ne, ten vlastně skončil na jiném oddělení, někam ho nejdřív byl jo, na samotce vlastně. to názali, než, než se to vyřešilo, tak nás vzali oba z toho oddělení, každý na samotce a začalo se řešit co a jak. Mě pak vrátili, ho tam nechali a on ještě napadl nějakého dozorce. Takže... To mu asi taky trošku přidalo, no, no, Předpokládám. Tak no. Takže to není jako, že by to byl nějaký vstupní proces pro nováčky, který tam nastoupí, ale spíš to byl nějaký jedinec Magor, který tam tohle dělal. Tady, kde, kde jsem brá tak jo, ale šel jsem o příbězí, kde přesně přijde někdo nový a, a vychutná si to. No. Hmm. Uh, podle mě jsi to nezmiňoval, ale dostal si teda tři nebo čtyři roky. Č 4, 4, Jo, Takže po dvou letech jsi šel, uh -huh. šel a musel jsi si zažádat a hned ti to schválil, nebo si uh -huh. žádal vícekrát? Uh, schválit mi to hned. A je to za to, to dobré chování, nebo za to, hmm. že prostě si nebyl problémový? Vlastně.